Protože proč jsme tady? Proč se sdružujeme v KDU ČSL? Ten důvod je to, že jsme tady proto, abychom bojovali za co nejlepší prosperitu a slušný život pro naše občany a abychom zde byli a proto se shromažďujeme, proto se slučujeme a proto se politicky angažujeme, aby se dobře vedlo České republice. Protože co je dobré pro KDU ČSL, je dobré pro Českou republiku, co je dobré pro Českou republiku, je dobré pro KDU ČSL a proto se politicky angažujeme. Ne proto, abychom si udělali pro sebe nějaké blahobytné místa, ale proto, abychom pomohli celé společnosti. Milé sestry, milí bratři, právě začíná IDová konference KDU ČSL. Dovolte mi přivítat zde předsedu strany Pavla Bělobrádka. Našeho hosta a kandidáta do Senátu Jiřího Drahoše. A dále členy předsednictva strany. Prvního místopředsedu Mariana Jurečku. Předsedu senátorského klubu KDU ČSL a nezávislý Petra Šilara. A předsedu poslaneckého klubu KDU ČSL Jana Bartoška. Dále místopředsedu a kandidáta do Senátu Daniela Hermana. A místopředsedu Pavla Hořavu. A nakonec zde vítám ty nejdůležitější členy celostátní konference, protože bez vás by to samozřejmě nešlo. Moje jméno je Antonín Homola a dovolte mi přivítat vás v Paláci Charitas, sídle KDU ČSL. Vítám i ty, kteří sledují přímý přenos naší konference, ať už přes web či Facebook. A pozor, v průběhu dnešního dne bude možné pokládat řečníkům také dotazy. A protože myslíme i na ty z vás, kteří nás sledujete online, ptejte se taky konkrétně přes Twitter. Stačí napsat dotaz a označit ho hashtagem KDU 2018. Doufám, že se dostane na všechny. A pro ty z vás, kteří jste tady v sále a chtěli byste taky dotaz položit, můžete to učinit buď přes Facebook nebo Twitter, případně přes tento list papíru, který máte na svých židlích. Děkuji. Dnes jsme tu kvůli Senátu, kvůli komunální politice. Senát je, parafrází slov Petra Pitharta, drahou srandou v časech klidných, ale pojistkou k nezaplacení v časech bouřlivých. A my jsme přesvědčeni, že po 12. červenci, kdy získala důvěru současná vláda, ty politicky bouřlivé časy právě nastaly. A že takový senát nebo i oporu v komunálních politicích budeme potřebovat víc než kdy dřív. A o rolích KDU ČSL v těchto bouřlivých časech tady dnes bude řeč. Taky o nové roli opozice, senátu, roli komunálních politiků a vůbec taky o roli KDU ČSL na scéně Evropy. Ale postupně. O rolích a o tom, co nás čeká, nám teď něco řekne Pavel Bělobrádek, předseda KDU ČSL. Prosím. Milé sestry, vážení bratři, vážení hosté, vážení diváci, pro KDU ČSL nedopadly volby v roce 2017 výborně, dopadly v podstatě špatně, získali jsme méně hlasů i méně mandátů než 4 roky předtím. Nicméně ve srovnání s ostatními stranami, které ztrácely 100 000 voličů a i desítky procent volební podpory, my jsme přišli o 43 000 hlasů a o 0,9% nebo procentního bodu. Každopádně úspěch to nebyl a my jsme na základě těchto výsledků i povolebního vyjednávání cítili velkou poptávku uvnitř členské základny a proto jsem rád, že proběhly krajské, někde i okresní programové a IDové konference, abychom si řekli, co dál, kde byly chyby, co můžeme zlepšit a také, jak se prezentovat voličům tak, abychom je byli schopni oslovit. Je pravda, že nám část, podle těch průzkumů, které máme jak z veřejných zdrojů, tak našich, ubyli voliči v té skupině seniorů. Na druhé straně, z čeho můžeme mít radost, že nám přibylo spoustu voličů v těch mladých, kteří jsou velmi často i vzdělaní. To znamená,
To, co jsme v podstatě dlouhodobou se snažili provést, to znamená otevřít stranu i být atraktivní pro mladé lidi, se podařilo. Nicméně musíme pokračovat i v tom, abychom nestráceli segmentu seniorů a především, abychom oslovili i střední generaci. Já jsem velmi rád, že pro nás ta sebereflexe, která probíhala a kterou tady dneska budeme prezentovat, protože bylo spousta návrhů, kterými tématy oslovit voliče, jakým způsobem se voličům prezentovat, protože v dnešní době bohužel jsou na vzestupu strany, které vítězí především díky marketingu, především díky tomu, že jsou na základě sociologie a dat a statistik a průzkumu schopni voličům určité části nabídnout to, co chtějí slyšet, to, co se jim líbí, bez ohledu na to, zda to jak z momentálního, tak dlouhodobého časového rámce je pro lidi samotné i pro Českou republiku jako celek výhodné a bude to do budoucnosti přinášet dobré plody. Já jsem přesvědčen, a to i z těch našich programových konferencí, které byly regionálně, vyplývá, že KDU-ČSL chce a zůstane stranou hodnotovou. Stranou, která pořád dbá na ten základní postulát, to znamená, že politická strana je sdružení lidí, kteří mají podobné hodnoty, na těchto hodnotách stavějí, proto se sdružují, protože žijí a protože je chtějí prosazovat ve veřejném životě. Jednou z těchto hodnot je bez pochyby to, že bereme politiku jako službu bližnímu, jako službu společnosti. A v zásadě na základě těchto hodnot vzniká politický program, který nabízíme voličům, a zároveň z těchto politických programů, které se aktualizují, potom vycházejí konkrétní politická řešení. Toto schéma hodnoty, program a politické řešení je pro nás zásadní a nehodláme se podbízet a nehodláme používat stejné nástroje jako mnozí jiní. Musím říct, že je pro mě zklamáním, že část veřejnosti reaguje na to, že pravda je jedním z možných výkladů skutečnosti, lež se stává nástrojem politického boje a urážky a ponižování politických soupeřů patří k tomu, jak co nejvíce uspět sám. K tomu se KDU-ČSL nehodlá v žádném případě snižovat. My jsme přesvědčeni, že tato vlna, která přišla, vlna, která možná byla i výrazem určité únavy z těch předcházejících let, něco, co je pohybem ve společnosti nejenom v České republice, ale i v celé Evropské unii a v podstatě částečně i ve Spojených státech, je jenom vlna, která se zase dříve nebo později ztratí. Jsou věci, které pominou, ale jsou věci, které nepominou. A to jsou ty základní hodnoty, z kterých vycházíme. Mnozí mluví o křesťanských hodnotách. KDU-ČSL je rozhodně strana, která z těchto hodnot vychází, která je prosazuje, která se snaží je reflektovat do svých jak osobních životů, tak politické činnosti. Na rozdíl od mnohých, kteří o křesťanství, o křesťanské kultuře, o křesťanské civilizaci hovoří, tak my víme, co to je. A kdybychom se mnohých z těch, kteří se tímto zaštiťují, se zeptali, co to jsou křesťanské hodnoty, tak bychom se asi divili, co bychom se dozvěděli. Jak bizarní představy, jak zkreslená a někdy i opravdu mylná stanoviska bychom viděli nebo slyšeli. Já jsem velmi rád, že i nutnost určité sebereflexe, i to, že probíhaly regionální, krajské, někdy okresní ideové a programové konference, mě samotného přinutili, abych se nad některými věcmi zamyslel. A nakonec jsem rád, že ten téměř 11-stránkový dokument, který teď po částech i vychází v Novém hlase, mohl dostat každý, kdo o něj měl zájem. Abychom se skutečně společně zamysleli nejenom nad KDU-ČSL, ale i nad společností, nad potřebami těch jednotlivých lidí, protože pro nás je důležitý křesťanský personalismus, to znamená, že pro nás má hodnotu každý člověk. Každý člověk má svoji lidskou důstojnost, dokonce i ten, který nejenom, že s námi nesouhlasí, ale dokonce i ten, který nám škodí. A pro mnohé je to obtížně přijatelné, ale pokud si toto neuvědomuje, pak těžko může chápat zvěst křesťanství. A já jsem přesvědčen, že my musíme být nejenom těmi, kteří o něčem mluví, ale také to ukazovat ve svém osobním životě. Já jsem přesvědčen, že právě ta uvěřitelnost, to, že to, co říkáme, také děláme, je velmi důležité. A proto jsem i rád,
že jsme na rozdíl od jiných stran to, co jsme slíbili před volbami, i splnili. Dali jsme si podmínky, za kterých jsme ochotni být ve vládě, po případě vládu podporovat či tolerovat. Ukázalo se, že tyto podmínky jsou neslučitelné s názorem prezidenta republiky i s názorem vítěze voleb hnutí ANO. A my jsme vytrvali na svých stanoviscích, na svých zásadách, neotočili jsme a to, co jsme slíbili, jsme splnili. I za cenu, že jsme v opozici. A já jsem přesvědčen, že to je správně, že to, co se slíbí, se má dodržet a že pokud člověk má nějaký názor, tak ho může změnit jenom v případě, že se změní podmínky. Tady se nic nezměnilo a jsem rád, že jsme našli velký konsenzus uvnitř strany. Jsem přesvědčen, že KDU-ČSL je stranou, která teď není v těch průzkumech sice někde vysoko, na druhou stranu je stabilní a my musíme najít cestu, jak oslovit ty voliče, kteří nás v minulosti volili, protože nové se nám získat podařilo, někteří od nás odešli. A to je velkým úkolem, který nás čeká. Tím prvním a nejlepším průzkumem, který si uděláme v celkové populaci, jsou právě podzimní komunální a senátní volby. Já jsem velmi rád, že KDU-ČSL, která už v těch minulých komunálních volbách byla stranou, která získala celostátně nejvíce zastupitelů. Máme přes 300 starostů, máme bezmála 4000 zastupitelů. Takže opět KDU-ČSL je stranou, která staví nejvíce kandidátů jako strana v komunálních volbách. A z velké části bezpartijních lidí, kteří nejsou ve straně, přesto jsou ochotni za ten její program s jejich členy na kandidáce kandidovat. V současné době jsme postavili téměř 16 000 kandidátů a máme téměř 1500 kandidátních listin. Naši členové i příznivci, ale také kandidují i v uskupeních, která jsou různými koalicemi. Tam, kde to dává smysl, tak jsme schopni se sdružit, spojit a bojovat za prospěch daných obcí. Jsem velmi rád, že se nám podařilo opět postavit velmi kvalitní senátní kandidáty a věřím, že z nich velká část uspěje, protože dokázali jsme vyhrát senátní volby před 2 lety. Jsem přesvědčen, že máme velkou šanci uspět i letos. Obzvláště proto, že abych navázal na slova Petra Pitharta, obzvláště proto, že ta situace, která nyní je, kdy prezident republiky si velmi zvláštně vykládá ústavu, kde ústavní zvyklosti jsou bagatelizovány, kdy s ústavou se zachází jako s trhacím kalendářem, v okamžiku, kdy prezident republiky, ale i další politické strany, včetně sociální demokracie, jsou ochotni připustit vládu, která je závislá na hlasech komunistů, kdy i lidé, kteří jsou v hnutí ANO a předtím byli členy nebo kandidovali i za pravicové strany, jsou ochotni podpořit takovou tu vládu, tak je skutečně vidět, že se cosi změnilo, že právě ty hodnoty a zásady se vytrácejí pod cynickým a velmi zvláštním dojmem, že je možné téměř všechno. Mnohé, co jsme si mysleli, že je nemožné, že tady existuje nějaký stud, limity, zábrany, že jsou tu nějaké zvyky, že tady je něco, co je považováno za slušnost, že něco je nepřijatelné, se ukázalo, že pro mnohé to neznamená vůbec nic a důležité je pouze dostat se k moci. A dostat se k moci za každou cenu. A pokud jsou tady lidé a politické strany, které ignorují zásady, hodnoty, ale v zásadě v mnohých směrech i ústavní zvyklosti, pak to může být první krok k tomu, aby začali v budoucnosti bombardovat, likvidovat i ústavnost České republice. KDU-ČSL je určitě stranou, která ví, že demokracie je drahá, že demokracie není z nejrychlejších, ale že je to nejlepší řešení pro to, aby nenastala situace, kdy se bude likvidovat svoboda. Svoboda, která nedává smysl bez odpovědnosti. Stejně tak jako solidarita musí být zodpovědná, stejně tak svoboda musí být zodpovědná, aby se z ní nestala anarchie. A my jsme přesvědčeni, že KDU-ČSL má co nabídnout,
má řešení, která nejsou jen slohovým cvičením, ale má konkrétní dopad na životy lidí. Pro nás je velmi zásadní, že v komunálních volbách, obzvláště na těch větších obcích a městech, není pravdou, že komunální politika je pouze o nějakých chodnících a o tom, jestli bude kanalizace či vodovod. To jistě je pravdou, to jsou ty věci, které se lidí dotýkají. Ale to všechno souvisí i s tím, jací lidé v těch funkcích působí. Jistě je tady snaha o protikorupční opatření, ale řekněme si to otevřeně. Nejlepším protikorupčním opatřením je, aby na radnicích seděli slušní lidé. Aby to byli lidé, kteří mají zásady, kteří mají hodnoty, kteří mají zábrany, kteří vědí, co je pravda, co je lež, co je krásné, co je ošklivé, co je správné a co je nepřijatelné. Pokud jsou lidé, a i ve stranách, které sami na té vrcholné politice toto neumí rozlišit a zamění pravdu a lež, krásu a ošklivost, nebo to, co je dobro a co je zlo, tak potom je velmi obtížné očekávat, že se tak budou chovat i na té nejnižší komunální úrovni. Řekl bych nejnižší, a ona je nejbližší lidem jako občanům. Senát je pojistkou zbrklých, neuvážených a emotivních změn, především ústavy. Ústava České republiky je dokumentem, z kterého bychom měli vycházet, který samozřejmě se může měnit, ale má se měnit s rozvahou, pod důkladným přemýšlením. Viděli jsme, že některé zbrklé a neuvážené změny mohou přinášet velké problémy do budoucnosti. Osekávání některých brzd a protivah, zábran, pojistek, které už otcové zakladatelé ve Spojených státech vtělili do ústavy Spojených států, které byly vzorem při vzniku Československé republiky před 100 lety, jakákoliv snaha tyto brzdy, pojistky a protiváhy rozhoupat, zničit, odstranit, povedou k jedinému, k tomu, že bude daleko lehčí, aby nějaký demagog, lhář, podvodník, ať už je sňatkový nebo jiný, dokázal uchopit moc a potom osekat svobodu a stát se jediným vládcem, který ať postupuje dobře nebo špatně, je to v jeho rukou. Každý živý systém potřebuje zpětnou vazbu, aby mohl fungovat. Každý organismus potřebuje, aby věděl, co se děje a mohl si vyhodnocovat zpětně, vytvářet reflexy, sebereflexy. Problém je, že tam, kde chybí právě tyto pojistky, tyto mechanismy protivah, pak tento systém dříve nebo později zkolabuje. V minulém století jsme to viděli velmi zblízka ve dvou případech. Co bychom měli nabídnout našim voličům? Bez pochyby tady zazní mnohá konkrétní témata, ale také bychom těm, kteří nejsou spokojeni s tím, jak se vyvíjí situace, že je tady vláda přímo závislá na hlasech komunistů, u kterých pořád je velmi silné křídlo stalinistů. U těchto lidí, kteří nejsou spokojeni, dát jim naději. Naději, že dříve nebo později skutečně pravda zvítězí. A já doufám, že dříve než později se trend, který jsme viděli, změní. A tou první šancí, jak tuto situaci změnit, jsou právě komunální a senátní volby. Pro nás, pro všechny, je to velká výzva. Já jsem velmi rád, že jsme našli tolik kandidátů, tolik skvělých kandidátů, že jsme se v mnoha obcích, ale i senátních obvodech dokázali domluvit. Že v mnoha obvodech a v mnoha obcích a městech jsme dokázali netříštit cíly. Co mě mrzí, že se to mohlo povést v daleko větším množství případů. Na druhou stranu je zde naděje, že tato vůle alespoň někde je. Dámy a pánové, KDU-ČSL je připravena převzít opět zodpovědnost na komunální úrovni, je připravena převzít zodpovědnost Senátu parlamentu České republiky. Tato komora možná právě od svého založení bude hrát tu nejvýznamnější roli, roli pojistky, roli, kde se budou obnažovat mnohé
nápady, které souvisejí se snahou omezit a okleštit svobodu a zodpovědnost. KDU-ČSL je připravena bojovat, je připravena diskutovat, je připravena nabídnout to nejlepší, co v nás je. Pro KDU-ČSL je důležitý každý konkrétní člověk. Lidová strana se zajímá o lidi, o konkrétní osoby, protože pro nás je každý člověk důležitý, každý člověk má svoji lidskou důstojnost a nehodláme ji zaměňovat pouze za to, co je ekonomické. Ekonomika bez lidskosti je prázdná. Pro nás je důležitý člověk. Jakkoliv ekonomika a ta zodpovědnost tím souvisí, je velmi důležitá. Dámy a pánové, KDU-ČSL zde je připravena. Pojďme do toho. Zař Bůh. Tak, děkuji panu předsedovi za jeho realistické zhodnocení situace, ale požádám ho, aby se ještě vrátil nám na pódium, protože máme na něj připraveny dva dotazy. Co byste řekl mladému voliči, který váhá, jestli volit KDU, ČSL nebo Piráty? Pro každého voliče je vždycky důležité, aby dal na misky vah zkušenost, kterou s někým má, a naději, že to nové bude lepší než to staré. A chtěl bych jenom říci tomuto tazateli, že změna nemusí být vždycky k lepšímu. Změna může být k horšímu. A sázka na KDU-ČSL je sázka na jistotu. Já jsem přesvědčen, že i to, že nám přibývají mladí voliči, ukazuje na to, že se dá dělat moderní konzervativní politika, že hodnoty, které máme, jsou moderní už 2000 let. A jediné, co nám možná chybí, je to, že nejsme úplně noví a že za sebou máme historii. Máme za sebou historii, která je plná významných osobností a slavných let, ale také věcí, které musíme říct, že se nám nepovedly, že jsme mezi sebou měli mučedníky, hrdiny, ale také kolaborant. A právě tato zkušenost nás nutí k pokoře, protože víme, že jsme chybující a že i my neseme podíl na tom, co se tady za posledních 100 let stalo. Takže máme v tomhle zase velkou výhodu, protože nás to nutí k tomu dívat se na věci s odstupem, střízlivě a s pokorou. Děkuji. A druhý dotaz. Podle bookmakerů máte vysokou šanci stát se senátorem. Jak to vidíte a jak probíhá kampaň u vás? Kampaň probíhá dobře, bookmakeri se mohou mýlit, to se ukázalo třeba, když naše Anička Hubáčková vypustila bazének panu Škromachovi. Já doufám, že se v tomhle případě mýlit nebudou. Tak jo. Děkujeme. Tak. Šárka Jelínková je nejen senátorkou a zastupitelkou ve Zlínském kraji a komunální političkou, ale také předsedkyní Sdružení žen KDU-ČSL. Paní senátorko, máte slovo. Tak, dámy a pánové, vážení hosté, vážení posluchači, dostala jsem za úkol tady taky promluvit dneska a přijala jsem jej velice ráda a budu mít taková dvě témata, která se mi velice pěkně prolínají a dají na sebe navázat. Tím prvním je právě řeč o Senátu. Už tady o něm víckrát samozřejmě zaznělo. Já se podívám, co mám za sebou na prezentaci. Ano. To je naše hlavní heslo, s kterým do senátních voleb KDU-ČSL jde. Takže to jsem na svém úvodním slajdu neměnila. Už tady také zaznělo, že se nejen v médiích, ale i mezi spoluobčany, s kterými hovořím, mluví o zvyšující se úloze a důležitosti Senátu. A právě KDU-ČSL musí tady tohoto využít, neboť máme nakročeno opravdu reálně k tomu být v současné době největším klubem a hrát jednu z nejvýznamnějších rolí v Senátu.
Aktuálně je KDU-ČSL druhým největším klubem. Má 16 senátorů a senátorek a obhajujeme pouze 3 mandáty. Všichni 3 kolegové mají velkou šanci svůj mandát obhájit a já doufám, že se ještě o další mnohé kolegy náš senátorský klub rozšíří. Aktuálně nejsilnější klub ČSSD má 23 senátorů a senátorek, avšak obhajuje pouze, nebo hodně, obhajuje 12 mandátů. Senát, jak už tady zaznělo, je hradbou vůči všem neuváženým změnám ústavy, neboť za současné vlády se velmi reálně mluví o tom a připravují se různé zavádění nejenom obecného referenda či přímé volby starostů a hejtmanů. Jsou to témata, která je potřeba samozřejmě řádně prodiskutovat a zvážit, zdali je nutné v těchto bodech, ale i mnoha jiných vůbec do ústavy zasahovat. Už nyní má náš senátorský klub mezi sebou osobnosti s kompetencemi a schopnostmi, že by mohli převzít vedení Senátu. Samozřejmě po volbách bude situace určitě jiná a bude těch možností ještě více. Dávám na zvážení KDU-ČSL, aby pokud se tak stane, a já doufám a pevně věřím v to, že ano, že budeme nejsilnějším klubem a budeme se moci ucházet o vedení Senátu, abychom zvážili, zda bude stát jeho čele člen KDU-ČSL či některý s osobností a s velkými schopnostmi ze stran nestraníků. Já si myslím, že má slova teďka nyní ještě doplní Petr Pithart, takže uděláme si takový malý odskok od mého projevu, poslechneme si jej a já se hned zase vrátím se svou povídáním. Naše strana má teď po delší době velikou šanci. Můžeme být nejsilnějším klubem v Senátu a bylo by to zasloužené. Senátní klub je otevřený, je pracovitý, má dobré vedení. Kdyby se to podařilo, já jsem tu dobu zažil, kdy to tak bylo, tak má senátní klub nepsané, ale naprosto jasné pravidlo nominovat kandidáta na předsedu Senátu. Já bych si to velice přál. Já sám pomáhám Danielu Hermanovi, mém bývalém obvodu, dneska i zítra tam s ním jedu. A budu se snažit, a vždycky jsem to dělal, hlavně vysvětlit lidem, k čemu je Senát dobrý. Ona je to trošku abstraktní úvaha, takže asi se to bude muset jednou předvést. Já tomu říkám, že Senát má možnost přibrzdit zákonodárný proces, když je zbrklý a dělá chyby, ale Senát má taky možnost šlápnout na brzdu. A není vyloučeno, že to bude právě teď zvolený Senát, který na tu brzdu bude muset šlápnout. Když čtu představy předsedy vlády v jeho knížce o tom, jak vlastně vůbec nikdy nespí a když teda nahoru usne, tak o čem se mu zdá, tak mě jí má hrůza. Kdyby se to pokoušel prosadit, a to by znamenalo měnit ústavu, tak by Senát musel držet nohu na brzdě velmi silně. A Senát na to má. Bez Senátu se žádná důležitá, nejdůležitější pravidla politického chodu této země nezmění. A to je třeba znovu a znovu voličům vysvětlovat, že máme možnost přibrzdit, ale máme možnost taky zabrzdit. A že to je důležité a že to je to, čemu se říká pojistka. Je to obtížně představitelné, ale když ta situace nastane, tak to všichni pochopí. Já si nepřeju, aby nastala. Já si nepřeju, aby někdo se pokoušel zásadně měnit ústavu. Ale kdyby se to stalo, tak od té doby bude všem lidem jasné, k čemu je Senát dobrý.
Tak já děkuji Petru Pithartovi, že aspoň takto na dálku mezi námi byl a de facto jenom ta má slova potvrdil. A nyní přicházím té druhé části a velice dobře se mi díky senátnímu klubu KDU-ČSL o tom hovoří, a to je ženy a naše strana. Jak asi víte, tak v našem senátním klubu je největší počet žen, nejenom mezi senátními kluby, ale 100% i mezi poslaneckými, a myslím si, že dlouhodobě takový poměr mužů a žen v klubech jak poslaneckých, tak senátních nebyl. V našem 16členném klubu je 7 žen a 9 mužů. Určitě tady kolegové senátoři mi se mnou budou souhlasit, že ženy jsou v našem klubu, patří mezi velmi aktivní. Nejsou to ženy, které by tam byly jenom do počtu. Mohla bych tady jmenovat mnoho jejich úspěchů. Máme tady mezi sebou Jitku Saitlovou, někde tady vidím, která dává, myslí ve všech novelách zákonů, které předkládá, myslí na naše spoluobčany. Jestli některý zákon není v některých možná někdy i detailech k ním nespravedlivý. A ona to opravdu umí v každém zákoně najít. Máme tam už zmiňovanou Aničku Hubáčkovou, která díky peticím, které organizuje, chrání zdroje pitné vody. Jaromíra Vítková je předkladatelkou i petice zase za stavbu dálnic. Míla Horská leží vlastně v legislativním procesu návrh na podporu zaměstnavatelů zdravotně postižených osob a navýšení toho příspěvku. Já jsem spolupředkladatelkou zákona, novely zákona o sociálních službách, aby se navýšil příspěvek na péči lidem, kteří jsou opečováváni nebo je o ně staráno v domácím prostředí. A tak bych mohla jmenovat více a více našich aktivit, přestože mnohé z nás jsou v Senátu teprve 2 roky. A jak jsem se dozvěděla od svých kolegů, když jsem nastoupila do Senátu, tak první 2 roky jsou takové seznamovací a myslím si, že už je za námi za ty 2 roky vidět hodně práce. A cítila jsem to i ve volbách mých, když jsem kandidovala před 2 lety do Senátu, že poptávka po ženách v politice je. A zrovna Senát je spíš takovou více přímou volbou, není to volba do poslanecké sněmovny, kde se volí více ty stranické kandidáty, a i mě lidi říkali, že mě volí i z toho důvodu, že cítí, že je málo žen a že ten ženský prvek v politice chybí. Proto o tom hovořím. KDU-ČSL má samozřejmě i trochu větší podíl žen jako členek než členů KDU-ČSL. Je to 51,5%. Dokonce i struktura voličů podle měření mediánu nám ukazuje, že podíl žen našich voliček je 60%. A proto si myslím, že by naše strana měla více podporovat své členky, které mají ty schopnosti, ale i možnosti a čas se politice věnovat, aby byly podporováni i bez použití kvót v tom, aby kandidovali a aby byli na volitelných místech kandidátky. Jako předsedkyně Sdružení žen naším cílem je, aby to byla aspoň třetina žen na volitelných místech kandidátek. A myslím si, že bychom neměli myslet samozřejmě ženy jenom na to, aby pracovali v politice, aby byly úspěšné, aby dostali tu možnost ukázat, že jsou schopné a úspěšné, ale měli bychom na ženy myslet i v našem programu. Tak jak už dneska si většina voličů spolí KDU-ČSL se slovem rodina, KDU-ČSL a rodina, to už skoro je rovnítko, to opravdu i mezi našimi nevoliči. Tak já bych si moc přála, aby tam přibylo ještě i slovo ženy. Abychom mysleli na naše ženy, abychom těch témat, tam jsou za mnou napsaná, vidíte, je stejná výše důchodu, stejné odměňování a tak dále. Protože pokud bude KDU-ČSL myslet ve svém programu na ženy a budou v naší společnosti ženy spokojenější, tak budou spokojenější naše rodiny, budete spokojeni vy, pánové, a tím bude naše celá republika určitě skvétat. A nyní mi dovolte na závěr citát našeho bývalého předsedy Josefa Luxe. Tak trošku o tom mluvil Pavel Bělobrádek tak ke konci své řeči, tak jsem si říkala, že to bylo jenom jinými slovy řečeno. Tak vidíme, že máme předsedy, kteří mají stejné myšlenky. A to buďme také stranou lidovou,
lidovou v tom nejlepším slova smyslu, tedy stranu, která za vším, co koná, vidí konkrétní osudy konkrétních lidí. Jakmile toto ztratíme, bude naše politika hrou na politiku a to není možné připustit. Děkuji vám za pozornost. Tak, děkuji paní senátorce za její příspěvek. A jaké otázky a jakou formou jí byly položeny? Jaké konkrétní kroky připravujete pro podporu žen v různých životních situacích a matek samoživitelek? To je určitě ještě téma, na které KDU-ČSL matkám samoživitelkám dluží. Myslím si, že je potřeba, abychom ještě si u nich napravili reputaci. A není to ještě téma připravené, ale je to k diskuzi a já na něj myslím a určitě s ním budeme pracovat. Děkuji. Muži mluví, ženy konají. To je jeden z volebních sloganů, které můžete vidět tady v Praze. Co na to říkáte? Jak to je v Senátu? Myslím, že už jsem řekla dostatek příkladů toho, že ženy jsou opravdu aktivní. A víte, a na ženách v politice já vidím, že oni jsou možná více než muži, i když nemůžu to zobecňovat, opravdu ochotní upozadit své vlastní a osobní zájmy nad zájmy společnosti. A to si myslím, že je právě cenné a že tento prvek je v politice potřeba. A v dnešní době, kdy je společnost natolik rozdělená, tak ženy patří těm, které nejenom pracují, ale i stmelují společnost a proto je důležité, aby jich bylo v politice více. Děkujeme. Je nám ctí, že zde můžeme přivítat našeho prvního dnešního hosta, kandidáta do Senátu v Praze 4, pana Jiřího Drahoše. Pana profesora jsem sice představil jako hosta, ale cizím pro nás není. Kandiduje do Senátu v Praze 4 za KDU-ČSL, TOP 09, STAN a Stranu zelených. Pane profesore, máte slovo. Dobrý den, vážený pane předsedo, vážení páni místopředsedové, dámy a pánové. Jsem velmi rád, že mohu vystoupit na vaší programové konferenci. Na úvod mi dovolte poděkovat za vaše hlasy v uplynulé volbě i za vaši současnou podporu mé kandidatury do Senátu. Rád jsem přijal pozvání od pana předsedy, se kterým se znám již řadu let a velmi si ho vážím. Pracovně jsme se spolu setkávali v oblasti řízení české vědy, já z pozice předsedy Akademie věd, on jako vicepremiér zodpovědný za tuto oblast. A já si dovolím tvrdit, že se nám společně ledacos podařilo, například nejenom posunout pohled na hodnocení a financování vědy a výzkumu směrem k mezinárodním standardům. Takže, pane předsedo, ještě jednou děkuji. Dámy a pánové, já jsem si opravdu nikdy nemyslel, že 25 let po vzniku České republiky nabude v mých očích, ale z těch projevů, které tady zazněly nejen v mých, Senát takové důležitosti jako pojistka demokratického směřování této země. Pokusům o demontáž liberálně demokratického zřízení a směřování jsem byl připraven vší silou čelit i jako prezident a úplně totéž platí pro moje působení v Senátu. Jsem velmi rád, že otcové zakladatelé České ústavy do ní vložili existenci Senátu jako garanta ústavních pořádků. Když se podíváme na ideové směřování hradu a na současnou vládu podporovanou komunisty, jsem opravdu rád, že je zde horní komora parlamentu. Klíčová je její role strážce ústavy, už o tom tady byla řeč, a principů v ní obsažených. Vše podstatné je vlastně uvedeno velmi jednoduchými a prostými slovy v preambuli ústavy. Slova jako obrana svobody, lidská důstojnost, demokratický a právní stát pro nás musí být imperativem. Dámy a pánové, žijeme ve zrychlené době, době lehce chaotické, ve které se někteří politici snaží uměle vyvolávat v lidech strach. Těmto obchodníkům se strachem nesmíme nechat prostor, aby nás otravovali svými negativními emocemi a agresivitou.
My musíme občanům České republiky naopak nabídnout pozitivní program. Ukázat jim, že žijeme v bezpečné a sebevědomé zemi, která může být hrdá na své dědictví a na úspěchy svých obyvatel. V mnoha vědeckých, kulturních i sportovních oblastech přece patříme ke světové špičce. Já osobně bych k tomu chtěl přispět například, ale nejenom, senátní aktivitou v oblasti celoživotního vzdělávání, tedy od základní školy až po kurzy pro seniory. Chci se samozřejmě zasadit o lepší financování a zvýšení efektivity českého školství. Víme všichni, že v současné době patří čeští pedagogové mezi poměrově nejhůře placené v celé Evropské unii, což je docela ostudné. Ale v rámci vzdělávání je třeba také zabývat se intenzivně například finanční a mediální gramotností. Všichni vidíme, jak nízká úroveň, někdy dokonce katastrofální úroveň mediální gramotnosti, nahrává zmíněným obchodníkům se strachem a je alarmující, že podle posledního průzkumu agentury Median má polovina studentů středních škol problém rozeznat dezinformaci od relevantní zprávy. Není se tedy čemu divit, když dezinformace nebo přímo lži jsou dnes v médiích vědomě šířeny i řadou politiků. Nedostatečná mediální gramotnost pak může dokonce vést ke zpochybňování základních principů demokracie. Nesmíme také zapomínat na naše hodnoty vzešlé z křesťanské etiky a morálky. Už tady o tom také byla řeč. Včera uplynulo 81 let od smrti zakladatele našeho státu, který kdysi prohlásil: nepotřebujeme mravnosti abstraktně a v knihách, ale v životě a v politice. Slušný člověk pomáhá vždy tam a tomu, koho nejvíc potřebuje. Vždyť přece stojí za něco, že máme ve světě pověst slušných lidí. Mým cílem je, aby tato Masarykova slova platila i v současnosti. Výroky a chování řady našich nejvyšších ústavních činitelů k tomu bohužel příliš nepomáhají. A to je třeba začít měnit. Česká republika není samozřejmě velmocí, světovou velmocí, která může diktovat ostatním. A o to důležitější z mého pohledu je, abychom byli kvalitním týmovým hráčem, který vždy bude přítomen ujednání o pravidlech hry. Čeká nás bezesporu reforma Evropské unie a současně například budování obrany schopnosti naší země. Nesmíme stát někde v koutě a čekat, až se ostatní domluví bez nás, abychom to, jak se to v minulosti často stávalo, poté kritizovali. My musíme být součástí těchto vyjednávání. Evropa a svět se mění a my rozhodně nemůžeme zůstat pozadu. A k tomu je potřeba aktivní a sebevědomá zahraniční politika, kterou dnes bohužel velmi postrádáme. Když ale vláda nemá plnohodnotného ministra zahraničí a prezident bez mezinárodního respektu už všechno řekl, pak těžko budeme pro naše spojence v Evropské unii seriózním partnerem. Dámy a pánové, je zřejmé, že Česká republika velmi naléhavě potřebuje vizi. Naši zemi v minulém století formulovali čtyři silné ideje. První o vzniku samostatného státu, druhá o charakteru meziválečného Československa jako demokratické a moderní země, jejíž mnohé úspěchy nám tehdy záviděl celý svět. Ta třetí o bezstřídní společnosti byla pak naprostou katastrofou a ta čtvrtá, nazvěme ji havlovská, nám přinesla zpět demokracii a svobodu. Nyní však čelíme situaci, kdy u mnoha lidí už vyprchalo nadšení ze sametové revoluce a vystřídala ho skepse a holostejnost. Potřebujeme prostě novou, pátou vizi České republiky pro moderní svět 21. století a já doufám, že na této vizi začneme společně pracovat. V tuto chvíli ale nesmíme připustit zpochybňování naší prozápadní a proevropské orientace,
či dokonce samotných principů demokratického odkazu roku 1989. Jak kdysi řekl generál František Fajtl, bojovat za svobodu a demokracii se vždy vyplatí. Dámy a pánové, Senát jim určitě nedáme. Děkuji vám za pozornost. Tak děkuji panu profesorovi za jeho slova. A ještě než se dostaneme k dvou položeným dotazům, tak si dovolím jenom dvě technické informace. Ti z vás, kteří mají písemně napsaný dotaz a chtěli by ho odevzdat, tak jej prosím zvedněte nad hlavu a moji kolegové vás uvidí a dotaz vyzvednou. A pro každého z řečníků je připravena školní terminologií řečeno v lavici, sklenička s vodou, ta samozřejmě není stejná. Takže prosím. A teď k dotazům. Říká se, že Češi jsou národ Švejků a národní hrdost se v nás probouzí, akorát když vyhrajeme v hokeji. Lze podle vás zvednout našemu národu sebevědomí, posílit hrdost, případně jak? Já nemám to švejkování a označování našeho národa za Švejky rád. Já mám Švejka jako knihu velmi rád, mám ji v mobilu a při přepravě po Praze jsem si ji v posledních týdnech zase celou přečetl. A to srovnání není dobré. Víte, já bych řekl, že národní hrdost je v každém z nás a je třeba ji posilovat. Je třeba, aby lidé slyšeli od autorit, od politiků, od lidí, kterých si váží, to, že máme být na co hrdí, že máme minulost, za kterou se nemusíme stydět. Pan předseda Bělobrádek tady hovořil ve stejném duchu o KDU-ČSL. Já jsem přesvědčen o tom, že každá společnost má své lepší a horší momenty a já jsem jednoznačně toho názoru, že momenty vývoje a historie české společnosti, ty pozitivní momenty převládají. Takže já bych začal u každého z nás a působil na své okolí a na lidi v tom smyslu, že se opravdu nemáme za co stydět, máme být za co hrdí a nemáme naslouchat těm, kteří nás pořád tepou a vedou nás k pesimistickým úvahám. Děkuji. A co všechno by mělo být součástí výuky mediální gramotnosti? No, já nejsem přítelem českých cest budovaných na zelené louce. Já vím, že mediální gramotnost jako taková vlastně v našem systému výuky už existuje, ale víte, ono ve školách existuje ve výchovných plánech a školských plánech ledacos, ale víme všichni, že se to nepříliš daří. Já znám docela slušně školský vzdělávací systém ve Finsku a nechám teď stranou jeho kvalitu, to, že učitel tam patří mezi prestižní povolání a že to není jako kdysi pedagogické fakulty takovým sběrným táborem pro ty, kteří se neuplatnili jinde. Ono už to zaplať pánbu neplatí ani u nás. Ale Finsko je země, která je vystavená systematicky velkému tlaku, mediálnímu tlaku a mediálním dezinformacím ze strany jednoho velkého bratra a souseda. A je zajímavé, že ve Finsku Rusko a předtím ani Sovětský svaz se svými dezinformačními snahami vlastně neuspěl, že beznadějně ztroskotali. Já bych se, nejsem expert na mediální gramotnost, ani nejsem expert na vzdělávací plány, ale určitě bych se jel poučit do Finska a pobavit se s finskými přáteli o tom, jak to dělají. Ale oni to dělají dlouhodobě, dělají to systematicky a nese to ovoce. My s tím prostě musíme konečně jednou začít. Pane profesore, děkujeme. Petr Hladík, první náměstek primátora města Brna, je mnohými označován za vycházející hvězdu brněnské komunální politiky. Teď ho čeká boj o primátorské křeslo, ale o tom nám určitě raději řekne něco on sám. Pomozte mi přivítat zakladatele Mladých lidovců Petra Hladíka. Milé sestry, vážení bratři, dámy a pánové, milí posluchači, krásné dobré dopoledne.
My teďka s brněnskými lidovci chodíme už od května každý den, dům o domu, zvoníme nebo se potkáváme s lidmi na ulici a ptáme se jich, co by si přáli, po čem touží. A já se setkávám často s jednou odpovědí. Co pak my? My bydlíme, my jsme na tom v pohodě, ale co ti naši mladí? Co naše děti nebo naši vnuci? Bydlení je strašně drahý. Jak nájemní bydlení, získat vlastní byt nebo dům, někde si vůbec postavit, teď už jen ten pozemek bude stát 3 miliony, než bychom ho měli koupit. To je velká obava, kterou ti lidé mají. Já se teď zeptám možná vás, já vím, že se teďka díváte na nějaké video, co běží za mnou, ale zkuste se podívat na mě. Zvedněte ruce ti z vás, kdo máte obavu buď to o vlastní bydlení, nebo o bydlení vašich dětí nebo vnuků. Jestli máte takovou obavu někdo z vás. Děkuju. Podle průzkumu 70% mladých lidí, 70% párů do 35 let má obavu o to, že nedosáhne na vlastnické bydlení, nebo že se bude muset ze svého města přestěhovat někde, kde to bydlení je levnější, někde do levnější lokality. A to si myslím, že je pro nás obrovská výzva. Kdo by takovou potřebu a takovou touhu mladých lidí měl naplnit? Jsou to především starostové a obecní zastupitelstva, ti, kteří mají k lidem nejblíž. My potřebujeme, aby český stát jasně definoval a deklaroval a poskytl finanční prostředky především obcím a starostům, kteří na té lokální úrovni vědí, jakým způsobem. Ale samozřejmě není možné zajistit bydlení úplně všem. My přece každý by se měl primárně postarat sám o sebe a my bychom se jako města, jako komunální politici měli postarat o ty, kteří se sami o sebe postarat nemohou. Kdo to je? Jsou to mladé páry jako startovací bydlení, jsou to seniori, jsou to lidé s handicapem a také ti, kteří se o sebe nepostarají. To jsou čtyři cílové skupiny, kterým bychom měli zajistit bydlení. Já bych teď rád hovořil o každé z nich. My v Brně už skoro 8 let startovací bydlení děláme. Je to pro mladé lidi na 4 až 5 let, musí být v páru, musí být po škole, musí mít příjem a za těch 5 let dostanou nájemné, kdy v tom bytě 1 plus 1, 35 metrů, bydlí za 5 000, včetně služeb. To je něco, když ti dva studovali, každý samostatně, tak každý z nich na tom privátu platil dohromady, když se to sečte, víc, než kolik bydlí ve startovacím bytě o města. A je to tak správně, protože za ty 4-5 let, pokud na to myslí, tak dokáží naspořit nějakou částku, kterou potom mohou vložit buď to do hypotéčního úvěru jako jeden poměr, nebo jít jinou cestou, cestou třeba družstevního bydlení. My v Brně rozvíjíme projekt družstevního bydlení proto, aby jsme dokázali zajistit bydlení všem, kteří nedokážou dostat hypotéku. Dneska se mohutně zvýšily ceny bytů, hypotéku už nedostane každý a už ne v žádném případě ve 100% výši. Je to tak správné, ale potom nám hrozí, že ve městech nebudou moci bydlet učitelé, zdravotní sestry, záchranáři, policisté nebo řemeslníci. Prostě na tu hypotéku nedosáhnou. A v rámci konceptu družstevního bydlení chceme podpořit prostřednictvím městských pozemků a městské záštity proto, aby mohla vzniknout družstva, vzít si úvěr od banky, postavit domy, v takovýchto domech bydlet a samozřejmě 25 nebo 30 let splácet svůj družstevní podíl. Druhou takovou, další takovou cílovou skupinou jsou lidé s handicapem, postižení, ať už lidé na vozíku, lidé neslyšící nebo nevidící, nebo rodiny, které mají ve svém středu třeba dítě, které má handicap. V takové situaci musí většinou jeden z nich, často je to žena, zůstat doma jako pečující osoba a příjem takové rodiny je razantně nižší. A takové lidi, a my jich třeba v Brně v takových pořadnicích máme 140, tak o takové lidi se taky má postarat obec. Tou třetí skupinou jsou seniori.
Když se zeptáte seniorů, jestli se chtějí někam stěhovat nebo bydlet tam, kde celý život bydleli, tak 95% z vás z nich jim řekne, my chceme bydlet tam, kde bydlíme. A to je politika KDU-ČSL, zajistit pečovatelské služby, zajistit dostupnou péči tak, aby každý senior mohl zůstat ve svém rodinném prostředí jen tak dlouho, jak to jde. Ale nejde to u některých úplně vždycky. Zemře partner nebo partnerka, manžel nebo manželka, spadnete na schodech, zlomíte si nohu a už se nemůžete vrátit do svého prostředí, když třeba máte být ve třetím patře. Pak ale musíme zajistit právě bydlení pro seniory, bezbariérové bydlení, tak, aby seniori s dostupnou pečovatelskou službou mohli dožít v nějakém bytě od městě. A tou čtvrtou skupinou, o které chci mluvit, je sociální bydlení. Je takové bydlení pro matky samoživitelky, pro všechny, kteří si nedokáží bydlení najít sami, které ale bude odrazovým můstkem pro návrat do společnosti, které bude mít ty další efekty, jako je zaměstnanost, zlepšení zdravotního stavu, nebo to, že tito lidé budou pravidelně posílat děti do školy. A tohle všechno dokáží naši starostové, naši zastupitelé realizovat. Jakým způsobem bychom měli stavět? Jsme v 21. století, a všechny budovy, které budeme stavět, tak musíme stavět moderním způsobem. Nízkoenergeticky, se zajištěním zelených střech, zelených fasád, protože naše města jsou stále teplejší a teplejší. Musíme využívat dešťové vody, proto aby jsme mohli udržovat zeleň a kropit. Ale taky vody šedé, ty, které témlými splachujeme, aby jsme v lokálních čističkách čistili a zase zpátky jimi splachovali v našich bytech. Stejně tak jako parkování, které buď to řešíme pod povrchem nebo v nějakých parkovacích domech. To je samozřejmě jedna oblast. Zároveň ale také jsme schopni vytvořit podmínky pro soukromou výstavbu. Prostřednictvím investic do rozvoje obce, rozvoje města, technickou infrastrukturu, kanálem, mostem, v těch větších městech dotažením tramvaje, u nás Brně Šaliny, tak, aby jsme otevřeli nová území pro to, aby soukromí investoři mohli stavět. Nabídka a poptávka jsou spojité nádoby. Čím více bytů bude, tím jejich cena buď to neporoste, nebo buď to bude stagnovat, nebo se i sníží. Kde takové byty stavět? Přece si všichni řekneme, není možné, aby ty města a obce se furt rozšiřovaly, zabírali jsme půdu, na které roste pšenice nebo brambory. My musíme využívat a pojďme využívat ty místa, které na mnoze v desítkách našich obcí a měst jsou. Jsou to bývalé fabriky, továrny, které dnes zejí prázdnotou. Anglicky se tomu říká brownfields. Prostě oblasti, které už svůj význam ztratili, dneska na mnohde jsou zde sklady nebo hnízda kriminality či bezdomovců. A takovým krásným příkladem je jeden náš starosta z Jižní Moravy, Jirka Horák v Bučovicích, neváhal, přesvědčil obecní zastupitelstvo, městské zastupitelstvo, abych mu nekřivdil, a koupili bývalou továrnu. A na základě toho dokáže postavit několik set bytů a revitalizovat území, které by už se jiným způsobem použít nedalo. Hodnoty křesťanské demokracie jsou postaveny na svobodě každého jedince, na solidaritě a subsidiaritě. Zjednodušeně řečeno, každý se má postarat sám o sebe. Každý si má zajistit svoje bydlení, pokud na to má a dokáže. Ale zároveň musíme pomoci těm, kteří na to, buď to z objektivních, nebo prostě shodou okolností, nebo jejím životním příběhem, prostě nemají. Důraz na každého člověka, na jeho život, je tak, jak už tady zaznělo od předsedy, pro nás to nejdůležitější. Dostupné bydlení takovým způsobem, které je šetrné k životnímu prostředí, je politika KDU-ČSL pro tyhle ty komunální volby. Krásné dobré dopoledne.
Tak já nevím, jak vy, ale já jsem se chvílemi spíš připravil jak na konferenci TEDx, ale za mě super. Takže děkujeme Petrovi za jeho příspěvek a nyní prostor pro dotazy. Dostupné bydlení, zní to krásně, ale za jak dlouho je reálné nové byty postavit? Za rok, za tři, hodláte spolupracovat s developery? Tak samozřejmě od počátku toho, kdy se vykoupí nějaké území nebo se vloží do toho území přes nějakou projekční přípravu, to samozřejmě nějaký čas zabere. To je samozřejmé. Ale je to otázka 4-5 let. Na druhou stranu, když ti lidé mají jasnou vizi, že během 4-5 let se jejich bydlení může razantním způsobem změnit a zlepšit, tak jsou schopni si během té doby třeba naspořit tu potřebnou částku. Co se týká soukromého sektoru, developmentu, já jsem to tady zmiňoval, to je naprosto nutný předpoklad pro to, aby prostě města vytvořila podmínky pro to, aby se dalo stavět. To, co prostě už ten soukromý sektor nezaplatí, to jsou páteřní kanalizace, to jsou prostě hlavní komunikace, městská hromadná doprava, ty zásadní stěžejní vlastně úkoly infrastruktury, ty by měla dělat obec. Za mě bychom potřebovali jednoznačně definovat, tak jako to mají třeba v blízkém Rakousku, že z daňových příjmů, z našich kapec, které odezdáváme na daních, tak městům a obcím přijde do jasného, srozumitelného, říkejme tomu fond, představujeme si to jako měšec peněz, přijdou peníze, které to obecní zastupitelstvo bude moci použít jenom na výkupy pozemků, třeba v brownfieldech, na stavbu technické infrastruktury a na stavbu třeba nájemních bytů. A díky prostřednictvím toho, že z toho nájemného potom zase zpátky můžeme do takového fondu, do takového měšce ty peníze vracet, tak dokážeme vytvořit systém dostupného bydlení pro Českou republiku. Myslím si, že jsme po 28 letech demokracie jinde. Mnohá města zprivatizovala veškerý svůj bytový fond nebo většinu svého obecního bytového fondu s jakousi dobrou vírou, protože na mnoze nebyl rozdíl, když se stavil družstevní barák a když se stavil dům, který potom skončil v majetku města. Takže byla tam jakási možná i historická křivda v některých prostě sídlištích nebo v některých oblastech. Dneska ale vidíme, že ruka trhu prostě nefunguje a nemůže fungovat prostě stoprocentně. Nemůžeme nechat otázku bydlení pouze na soukromém vlastnictvím a pouze na soukromých investorech. Děkuji. A teď jedna otázka z Facebooku. A co Ostrava? Ostrava, tři křížky, tři vykřičníky. Proč co Ostrava? To je celý dotaz. V Ostravě mají podle mě trošku jiný problém, jestli znám situaci Ostravu. Tam mají víc bytů, než kolik mají. My bychom potřebovali ty byty z Ostravy. Já jsem někde slyšel, Jirko, pomožně, že jich máte 30 tisíc. Vidíš to? Prosím? V kraji 30 tisíc, tak v té oblasti volných. Tak my bychom potřebovali ty byty z Ostravy přemístit do Prahy a do Brna. My bychom se asi domluvili, tak 2:1 předpokládám. Tak to by takovou jako klobás, takovou jako metodou jeřábu bychom to potřebovali udělat. Děkujeme. Díky. $16,000. Uhádne někdo, o čem mluvím? Správně. 16 tisíc lidí letos KDU-ČSL vysílá do boje o místa v komunální politice. A je to nejvíc ze všech celostátně působících politických stran. Myslím, že všichni tito kandidáti si zaslouží teď náš potlesk. Bohužel z pochopitelných důvodů nemáme zde prostor na to, aby tu vystoupili všichni, ale aspoň jeden příklad za všechny tu pro vás je. Jmenuji se Pavel Motička, jsem místostarostou města Kroměříže. V politice jsem se dostal velmi prozaicky, nikdy jsem politiku dělat nechtěl, když můj bratr odnášel kandidátku u nás na vesnici ve Vnorovéch, odkud pocházím, tak jsem se nechal dopsat na poslední místo a pak jsem na preferenční hlasy byl zvolen. Tak jsem se dostal k politice a zjistil jsem, že je dobré ovlivňovat veřejné věci a taky o nich rozhodovat.
Co se týče mých témat, tak určitě mým tématem je tady Brownfield, Hanácké náměstí, které projektujeme a snažíme se získat dotaci, aby sloužil jako komunitní centrum, je to cyklodoprava, ale také otázka rodiny. Zavedli jsme jako první město v republice rodinné pasy, senior taxi tady provozujeme pro seniory. Myslím si, že politika a rodina se dá skloubit. U nás je důležité, že s manželkou máme rozdělené role a manželka se snaží o zázemí doma. Já samozřejmě hlavně o víkendech, neděle jsou pro mě nedotknutelné, abychom byli vlastně spolu. Vedle politiky, když mám volný čas, tak rád sportuju, chodím nordic walking, večer poblíží město, co se děje. Také poutnictví je pro mě důležité, Santiago de Compostela, opakovaně pěšky. Chodíme i ze studenty a mám také rád vysokohorskou turistiku. Tak a teď už mi dovolte uvést Blanku Vildovou z Národního centra pro rodinu, která zastupuje ředitelku této organizace Marii Ověckou, která se nemohla z rodinných důvodů zúčastnit, což v KDU samozřejmě chápeme. Paní Vildová, máte slovo. Hezké dopoledne, vážené dámy, vážení pánové. Mě je velkou ctí, že mě paní doktorka Ověcká pověřila tím, abych vám zde představila její prezentaci a zejména její myšlenky k zamyšlení a k motivaci. Položme si nejprve otázku, na jaké úvahy o rodině jsme si už zvykli. Rodinu podporujeme, dáváme jí dávky, jsme velmi štědří, pokud jde o daňové úlevy, řešíme, že nám chybí předškolní zařízení, která by umožnila zvyšování zaměstnanost rodičů, matek a tím zvýšila rodinné příjmy. A v obcích se snažíme na rodinu pamatovat nejrůznějšími způsoby. Je třeba ještě něco dodat? Ne dodat, ale předeslat. Měli bychom si odpovědět na otázku, proč tohle všechno děláme. Chceme uspokojovat potřeby rodiny, anebo chceme oceňovat to jedinečné, co v rodině vzniká, díky velikým investicím, které jsou ekonomicky vyčíslitelné, a proto zavádíme určitá opatření. Co je to jedinečné? Jsou to vztahy, bez kterých si nedovedeme představit rodinu, a vztahy, bez kterých si nedovedeme představit ani fungování společnosti. Je důležité proto nejenom podporovat, ale hlavně oceňovat. Oceňovat stabilitu rodinného soužití, výchovu dětí v rodině a úlohu prarodičů a mezigeneračního soužití. A to nejen kvůli demografii, ale kvůli základním lidským hodnotám, bez nich se neobejde žádná společnost. Hovoříme-li zde o demografii, je tím myšleno vymírání, nízká porodnost. Řeknete, je lidí přece dost, takže nezáleží na tom, jestli tady budeme mít dost dětí nebo ne, nebo může to někdo namítnout. Ale jde i o demografickou analýzu, která je neúprosná ve vztahu k stárnutí obyvatel a v poměru ekonomicky závislých občanů na těch, kteří ekonomicky závislí na státu nejsou. Nebudeme-li oceňovat stabilní soužití, z nichž nejstabilnější je manželství a úplné rodiny, tak nemůžeme zajistit a dostat všem závazkům, které jsou spojené s tím, o čem jsem hovořila. Opatření musí respektovat hodnoty i úsilí většinové společnosti. Je nezbytné nejen hovořit o návratu matek nejmenších dětí do zaměstnání, ale zdůrazňovat i hodnotu rodinné výchovné péče. Je nezbytné hovořit nejen o vyrovnání příjmu samoživitelek, ale i hodnotě stabilního soužití. Je nezbytné hovořit nejenom o sociálních patologiích a jejich řešení, hovořit o náhradní rodinné péči, ale oceňovat
biologickou fungující rodinu a podporovat rodiče jako vychovatele. Je nezbytné oceňovat jak profesní, tak rodinný život jako příležitost osobního růstu. Je nezbytné začleňovat zájem o seniory do celého kontextu rodinné politiky a hlavně života rodiny. Je nemyslitelné oddělovat politiku stárnutí od politiky rodinné. Hlavní myšlenkou jenom tohoto sdělení bych chtěla říct na závěr, je skutečnost to, co bychom si měli odnést, že je nutnost oceňovat rodinu kvůli základní hodnotě, kvůli základním lidským hodnotám, bez nich společnost nemůže fungovat. Děkuji za pozornost. Tak a nyní nás čeká přestávka. Pokračovat opět budeme od 11.45. Tak jako všichni politici, jistě vy i tady v sále máte rádi různé průzkumy, výzkumy veřejného mínění, statistiky, zkrátka data. A já mám velkou radost, že tady můžu říct následující. KDU-ČSL je právě stranou s velkou podporou mladých lidí. A za to jsem upřímně rád. Mezi podporovateli máme mnoho mladých lidí, stejně tak v našich řadách KDU-ČSL. A tito lidé kandidují zejména v komunálních volbách, a tady je jeden důkaz za všechny. Chci mladým lidem a studentům nabídnout zázemí pro uskutečňování jejich projektů. Nebytových prostor je dost, pojďme je tedy využít. Považuji za důležité angažovat se v místě, kde jsem se narodila. Mimo jiné chci zabránit odlivu mladých lidí z mého rodného města. Brno je boží, ale když se snažíte projet tímhle městem, tak o tom někdy zapochybujete. Chci, aby se konečně někdo vědomal systematicky dopravě a neříkal, proč něco nejde. Řeka do Boršova přináší vodáky, já chci přinést nové nápady. Proč kandiduji? Prostě si myslím, že Zlín má v oblasti rozvoje navíc. Politika by neměla být jenom o rozpočtech nebo kilometrech postavených dálnic, ale primárně o hodnotách a fair play. Tábor se rozvíjí nerovnoměrně, zatímco centrum zkvétá, sídliště vadnou. A to by jsem chtěl změnit. Dovedete si představit, že by na tomto krásném místě 30 let probíhala intenzivní těžba štěrkopísku? Já ne. A nechci si to představit ani na soutoku Berounky a Vltavy. Proč kandiduji? Protože chci prosadit dostupné a důstojné bydlení. Kandiduji na starostku, protože se chci zasadit o to, aby se v naší městské části Brno Sever lépe žilo. A u komunální politiky ještě chvíli zůstaneme. Jan Wolf je pražským radním a zastupitelem. V jeho gesci je kultura, výstavnictví a cestovní ruch a jistě nám o své práci na magistrátu a i něco navíc řekne on sám. Pane radní, máte slovo. Děkuji, dobré dopoledne, sestry a bratři, vzácní hosté, novináři. A já jsem si připravil příspěvek na téma vlastně kampaň a marketing v kampani pro velká města, v mém případě hlavní město Prahu. A my si musíme uvědomit, že pokud chceme jakýmsi způsobem a zvláště s naší ideologií oslovit občany velkých měst, tak musíme jít na ně cíleně. A to znamená tedy jedno. My si nejdříve musíme u sebe ujasnit, co vlastně děláme, co chceme, jak kandidujeme. My v Praze aktuálně kandidujeme v koalici s TOP 09, STAN a Lidovci, co tedy znamená, že jsme mohli mít lídra, lídra nemáme, já jsem na místě čtvrtém, lídra máme Jiřího Pospíšila, na druhém místě Hanu Marvanovou. Co to znamená pro KDU-ČSL? Že tedy nejsme ti, kteří stolí témata. Nejsme ti, kteří říkají ty věci vzletné, ty věci všeobjímající, ty věci, které by měly tvořit politiku. Na druhou stranu má to jednu výhodu. Já můžu říkat věci detailní, přesné, co to chci udělat. Nemusím chodit někde a vyprávět ideologii o všech způsobech, tak jak se společnost pohybuje, jak má fungovat. Já můžu říkat to, co chci říkat a můžu říkat věci adresné. Když se, tady mi to dootočil, když ovšem chceme vědět, co chci říci, tak nejdřív se musím zeptat občanů, co chci. Musím zjistit, jaké mají potřeby, co chtějí. Je to stejné, jako když kupuju nebo prodávám auto.
víte, že když půjdete do prodejny s autem, tak řeknete, chci auto, nebo respektive prodavač vám řekne, jaké chcete auto, tak je to samozřejmě špatná otázka. Každý z nás, kdo prošel marketingem, ví, že nejdřív musí položit 5-7 otázek, aby zjistil potřeby toho člověka. A stejně tak to musíme říct my. My musíme jít za lidmi a zeptat se jich, co potřebuješ, co tě tíží. Já musím říct, že v Praze, a předpokládám i v dalších krajských městech a větších městech, se aktuálně žije dobře. Já se nebojím říct, že žijeme v době, jako se žilo v Itálii v 80. letech. Otázka je, jak dlouho to vydrží a na druhou stranu, co poté může nastat. To znamená, že my musíme i takto s lidmi pracovat a takto se s nimi bavit. Já, když jsem se s občany bavil, tak mi z toho vyšla taková top sedmička. Je to 7 základních otázek, které lidi, kteří se nemají špatně, zajímá. Já je přečtu a zároveň budu říkat ty otázky, které byly. Ptám se, máte kde bydlet? Budete mít kde bydlet? Budete mít za co bydlet? To je, myslím, ta stěžení, bavil se o ní Petr Hleník. Další otázka je zdraví. Prostě každý chce mít zdraví dostupné k svému bydlišti, chce mít blízko. Chce mít samozřejmě zdraví na úrovni. Dostupnost služeb, přesně věc, která zajímá komunální politiky, nebo by měla zajímat komunální politiky. A je to jedno, jestli je to obchod, nebo je to pošta, nebo je to nějaké zařízení bankovní. Čtvrtá věc, jak a čím a za jak rychle se dopraví v dané oblasti. To znamená, v Praze, jsem-li starší občan, nebo nejsem člověk, který vlastní osobní automobil, mám-li kvalitní MHD, za jak rychle jsem schopen s ní dopravit. Na druhou stranu, my jsme strana, která není šovinistická, to znamená, že auto není sprosté slovo. Jsou lidé, kteří mají 3-4 auta, není to problém, já mezi ně nepatřím. Takže je potřeba, abychom i těmto lidem nabídli to, co chtějí. To znamená, rychle se přepravit z místa A do místa B. Samozřejmě vzdělání. Vzdělání dnes pro městského člověka je věc, která je neskutečně potřebná. Chce, aby jeho děti chodili do dobrých školek, do základních a dobrých škol, do středních škol a samozřejmě budou byli moci i do vysokých. Za šesté je to volnočasová aktivita, sport, kultura. To je vlastně obor, kterému se věnuji já, protože kultura je věc, která je velmi důležitá a myslím si, že i s KDU velmi spjatá. Samozřejmě k tomu patří i víra. A za sedmé, a to je veřejný pořádek, ať už je to bezpečnost, ať je to úklid, ať je to zeleň v ulicích. Těchto 7 bodů prostě lidi zajímá. To chtějí slyšet a chtějí vidět, co se s nimi dá dělat. Podíváme se na to, co můžeme říct občanům, co se v Praze podařilo. Já za 4 roky jsem to dosáhl podle mě, a já věřím, že ne podle mě, ale hlavně podle občanů docela dost. Když jsem se stal radním, tak mi na stole přistál problém, kdy Praha se soudila s jedním spolkem o 4,5 miliardy korun. Škodův palác, to je dům, v kterém jsou úředníci, stál z doby Pavla Béma 3 miliony. Už v té době metr čtvereční byl pronajat za 17 euro, což v té době a v místě bylo asi o třetinu více, než bylo běžné. Prostě nechci spekulovat, proč to šlo. Podařilo se mi to snížit o 1 miliardu ze 3 na 2. A zahájil jsem jako první po generacích revitalizaci Václavského náměstí. To se nikdy nikomu nepodařilo a já věřím, že v tom budoucí politická garnitura, ať už tam budu já nebo ne, bude pokračovat. Stejně tak restaurace Šlechtova. Restaurace, která je od 15. a 16. století v Pražské Stromovce a je to symbol města. A Pražané ví, o co jde a ví, proč by ji chtěli. Nechápu, proč někdo před námi to neudělal. To je to, co se podařilo. Všem samozřejmě lidé zajímá, co chceme, aby vzniklo. Podíváte-li se tedy na to, jak v té době, tedy se máme dobře, co by chtěli občané a chceme-li ty témata, jestli na stole, tak já říkám, já chci, aby v Praze po 110 letech vznikla a postavila se nová koncertní budova, nová koncertní síň. Věřím, že když jste sem šli do Charitasu, tak jste viděli vizualizaci. Asi kdybych byl lídrem, tak tam bude všeobjímající téma doprava. V mém případě, protože jsem tady na 4. místě, chci jasný cíl a chci, aby si měli lidé stotožně s něčím. A toto je tedy koncertní budova s architekturou, která by možná mohla být podobná Sydney, ať se zde o Praze o nějaké budově mluví, stejně tak jako o sydenské opeře. Stejně tak, pokud se podíváte na to, jak se svět vyvíjí, tak asi je jasné, že stále více bude HDP naší republiky závislé na cestovním ruchu. Cestovní ruch také není sprosté slovo. Já, když jsem se stal radním 2014, tak prvořadým úkolem bylo dostat do Prahy co nejvíce turistů. Dnes, po 4 letech, je ten problém obrácený.
Snažíme se s turisty nezápasit, protože chceme, ale snažíme se s nimi rozumně diskutovat, rozumně s nimi pracovat a ideálně rozmístovat po Praze. To je právě příklad té koncertní budovy, která má stát jinde než v centru. Na druhou stranu ten turismus přivádí i věci nebo pro budoucnost, kdy už nechceme, aby chodili pouze za pražskými památkami. Chceme, aby chodili za kulturou, za sportem. Ovšem víme, že máme kvalitní hudebníky, ale pokud chceme v budoucnu obstát, tak musíme mít veškeré nonverbální umění kvalitní, to znamená tanec, výtvarno, hudbu. Aby jsme toto mohli mít, tak je ovšem potřeba mít mládež, musíme mít školství. A já jsem se rozhodl, a toto tlačím ve svém programu, aby vznikla nová velká konzervatoř na Zelené louce. V Praze je konzervatoř z 19. století, myslím, 1880 budova byla postavena. Samozřejmě z logiky věci neodpovídá současným potřebám tohoto oboru, tohoto vzdělání a umění. Já jsem vám rozdal letáky. Já jsem s vámi vzal tento leták, který, když se podíváte, je takový tvrdý, je směřovaný čistě k voličům vyznání katolického. Je to opravdu záměr. Příští týden v katidu, ve všech katidech, které budou v Praze, tento leták bude, je směřován vyloženě na voliče, kteří jsou orientováni směrem na víru. Jiný leták, který budu rozdávat ostatním voličům, bude právě směřován k lidem, které zajímá kultura, vzdělání a další věci. Tam tedy budu primárně představovat koncertní budovu, koncertní sál, školství a další věci spojené s kulturou, cestovním ruchem a výstavnictví. Já jsem si vědom, že samozřejmě komunální politik by měl představovat i další věci. My jsme se tedy rozhodli, že jako další téma v Praze budou tři mosty. Tři nové mosty, které zde musí vzniknout proto, ne že mosty padají, to, co se spadlo, se prostě stane. Já jsem rád, že to nepotklo Nymburk, kde to mohlo být dříve než v Praze, protože ta stavba, víte, byla úplně stejná. Bohužel se stalo v Praze, ale naštěstí se nikomu z nestalo. Ale proč je tři mosty? Protože v Praze je z 12 mostů 7 v katastrofálním stavu a kdybychom jeden zavřeli, tak skolabuje doprava. Takže my musíme nejdřív mosty udržovat, ale při té příležitosti v tu dobu musíme stavět tři nové mosty, abychom vždy mohli aspoň jeden zavřít. To znamená, s výstavbou dvou mostů můžeme jeden zavřít, s výstavbou tří mostů můžeme zavřít dva. A pokud takto pragmaticky budou lidé přistupovat k správě města a budou takto naši kolegové v městských částech pracovat s místními tématy, tak si myslím, že KDU-ČSL se nemá čeho bát. A Praha aktuálně od 30. července má 1 300 000 obyvatel. Je to rekord. Ještě na začátku roku měla 1 293 000, to vím přesně, protože podle toho já jsem placen. Asi všichni. Takže s přísunem počtu obyvatel samozřejmě stoupá mzda radním a myslím, že i to je zajímá, takže jsou zde i takovéto motivační věci. Já si myslím, že my nepotřebujeme mít někoho na telefonu. My jsme stran hodnotová, my víme, co chceme. My nepotřebujeme nikoho, kdo nám zavolá a kdo nám bude říkat, co máme dělat. Pokud se budeme chovat jako odpovědní správci města, odpovědní lidovci, tak naše města pokvetou a lidé budou chtít volit KDU-ČSL. Já vám děkuju. Ještě vyčkejte, neutíkejte, prosím, budou dotazy. A váš příspěvek tedy vyvolal dotazů opravdu hodně. No. Třeba na plat. Tak zaprvé, proč koalice Stop 09 a s Jiřím Pospíšilem jako lídrem? Já si myslím, že to je celkem jednoduché. My jsme spolu začali jednat už někdy v říjnu loňského roku. V podstatě strana je nám to blízká. Hodnotově já vím, že je orientovaná víc liberálně, my jsme konzervativní, myslím si, že vzájemně se velmi dobře doplňujeme. A podle současných průzkumů je to vidět, protože v Praze jsou 4 strany, které jsou zhruba na stejné úrovni. Já jsem přesvědčen, že pokud by strany, které tuto koalici dávají dohromady ještě samostatně, tak ani jedna z nich nemá šanci vyhrát. Takto spojené síly jsou schopni říct už dopředu, my jsme schopni se domluvit, my jsme schopni i se shodnout na programu, a jsme schopni tento program společně implementovat. Děkuji. Další dotaz. Turisté přinášejí Praze peníze, ale i problémy.
Zvažujete nějaký typ regulace, který by chránil před Airbnb, omezení otvírací doby podniků v centru nebo něco jiného? Tak, já jsem dalek toho, aby říkal, že turisté přináší Praze problémy. My bychom měli spíš umět těmto problémům předcházet a řešit je. My to děláme, máme pražskou informační službu, která má za úkol dělat incoming, to znamená vlastně příjezd, řídit turistů zahraničí. My aktuálně se hodně snažíme spolupracovat s asijskými turisty. Já si nemusím říkat proč, protože Asiat je člověk, který se chová jinak asi tak, jak bychom chtěli, aby se chovali tito lidé v našem prostředí. Na druhou stranu žádnému turistu se nebráníme. A potom je na městské policii, aby dokázala ochránit rezidenty v místech, kde třeba dochází večer k různým možná excesům. My minulý týden v Radě jsme přijali vyhlášku o omezení prodeje alkoholu a otvírací doby do zatím do 2 hodin do rána, protože problém nebývá do půlnoci, ale bývá o 12 dále. Takže to je jedna věc. A co se týká Airbnb, já jsem Airbnb si vzal na starosti v hlavním městě, jsem člověk, který v podstatě připravoval vyhlášku a připravoval podklady pro Ministerstvo místního rozvoje a Ministerstvo obchodu a průmyslu, aby došlo k změně. Mimochodem teď v úterý na radu tento tisk půjde, kde bude informace ohledně toho, ohledně všech těch věcí, které jsou s tím spojeny, to znamená, ať je to změna poplatku, ať je to vyhláška, která je důležitá pro všechny obce, a to je stěžení, to znamená, aby obce měly možnost řídit a regulovat ubytování v daném městě. To je úplně alfa omega všeho, protože pokud bude město moci zasahovat a řídit ubytování, pak je možné regulovat i Airbnb. Já nemám rád slovo Airbnb, protože Airbnb je jedna z těch společností, je jako hotel.com, booking.com, ale sdílené ubytování. A už ani ne sdílené ubytování, ale to přímo sdílený biznis. Děkuji. Současná primátorka Krnáčová proslula svým výrokem o spovykaných Pražácích. Nemají Pražané skutečně příliš vysoká očekávání? Já si myslím, že očekávání mají vysoká, mají oprávněně. Protože pokud chceme být světovou a evropskou metropolí, tak musíme mít na sebe ty nejvyšší nároky. Tedy pokud chceme, aby do Prahy jezdili rádi lidé nejen za turismem, ale aby zde žili, protože potřebujeme mít příliv asi čerstvé krve a nových lidí. Mimochodem v Praze schází aktuálně 50 tisíc pracujících, hlavně ve službách, a to ať už jsou to číšníci, ať jsou to uklízečky v hotelích, a další školnice a podobně. Takže my bychom měli vytvářet prostředí a podmínky k tomu, aby do Prahy jezdilo co nejvíc lidí, kteří se zde budou nebo podobně za prací. Myslím si, že i vláda by to měla přistoupit, abychom udělali pobídky. Já myslím, že jsou pobídky na Ukrajinu, ale asi bychom to měli znásobit a ty kvóty lidí, kterým se dává povolení na práci, bylo navýšeno. Vůbec bych se nebál, aby jsme do Prahy implementovali takto i lidé třeba i z Dálného východu, ale speciálně si myslím tedy z Asie a tam dál. Děkuji. A poslední otázka. Podaří se pražskou památkovou rezervaci zachovat na seznamu UNESCO? Já si myslím, že tohle je otázka, kterou vyhrotila paní primátorka s tím návrhem zákona o změně památkové péči, respektive změny stavebního zákona, tak, aby byla jednostupňová památková péče. My jsme s tím jako trojkoalice nesouhlasili. Předpokládám, že rozumný člověk s tímto návrhem nesouhlasí. A v tuto chvíli tedy si nemyslím, že by byla ohrožena Praha nebo ta oblast, která je registrovaná jako UNESCO. Mimochodem, pro vás, to nevíte, tak Praha je největší ucelený celek na světě, který je zaregistrován v UNESCO, takže by to byla velká škoda. A na druhou stranu, ono taky není všechno jednoduché, asi víte, že dnes UNESCO ovládají arabské státy, jako jsme se třeba dozvěděli o zdi nářku a podobně, takže ono se taky musíme uvědomit, že na UNESCO velkou roli hraje politika. A za mě, a já bych touto cestou možná i poprosil kolegy z ICOMOSu, aby trochu byli schovývaví a aby třeba některé věci o Praze diskutovali nejdřív třeba s městem a potom diskutovali s centrálou ve Francii, v Paříži, protože myslím, že jsme předešli daleko více problémů. Některé jejich výstupy mi připadá trošku jako msta některým lidem, a to říkám s plným vědomím. Děkujeme, pane radní. Tak a teď trochu přeskočíme od místní politiky až k té evropské.
Pavel Svoboda je europoslancem a předsedou právního výboru Evropského parlamentu. KDU-ČSL je proevropskou politickou stranou a je zakotvena v nejsilnější frakci Evropského parlamentu Evropské lidové straně. Pane poslanče, máte slovo. Dámy a pánové, dobré poledne. Já bych se chtěl věnovat v podstatě třem okruhům. První z nich bude to, že KDU-ČSL plně podporuje členství České republiky v Evropské unii, která je společným prostorem hodnot, míru a prosperity. A to je to první prisma, skrze které musíme naše členství vnímat. Ostatně míra, bezpečnost jsou předpokladem prosperity a o tom bychom měli mluvit nejenom, když řešíme migrační krizi, ale třeba když také máme plnit naše závazky do struktur, jako je NATO. Tam nám to jde méně z ruky. My víme, že členství v EU není alternativa, jsme země uprostřed kontinentu a propojenost Evropy je náš životní zájem. Ostatně také platí, čím méně Bruselu, tím více Kremlu. My nejsme neutrální Švýcarsko, my nejsme Norsko s ropou, my nejsme Spojené království s kanálem a s Commonwealthem. A takže bychom k tomu měli realisticky přistupovat. Členství Česka v Unii je úspěšný projekt pro naše občany, ale také je zároveň příležitostí, kterou jsme zatím úplně nevyužili. A já se vrátím k tomu, že jsme transitní země uprostřed Evropy, ale přitom německé dráhy se rozhodly objíždět Česko směrem na Vídeň, protože kvalita našich infrastruktur je taková, že oni po dráze po Mnichov, přes Mnichov jsou tam o hodinu dříve. Stav našich dálnic netřeba komentovat, takže tohle to bychom také měli zvažovat. Ostatně Evropská unie je taky jedním ze dvou základních pilířů naší zahraniční politiky vedle transatlantické dimenze a členství v NATO. Druhá věc, kterou bych chtěl zdůraznit, je, že potřebujeme vrátit Evropskou unii k jejím křesťanským kořenům. Robert Schuman, když mluvil na téma evropského životního stylu, tak řekl větu, že Evropa bude buď křesťanská, anebo nebude vůbec. A to je výzva pro nás, křesťanské demokraty, protože to vyžaduje nově definovat křesťanskou demokracii pro 21. století. Politika není jednorozměrná, nevejde se na ekonomickou přímku levice, pravice, jak se nám to velké strany několik desetiletí snaží vnutit. Vemte si jenom otázku, co já vím, vlastenectví versus nacionalismus, liberalismus versus konzervatismus. To jsou všechno rozměry, které se nám na tu ekonomickou přímku nevejdou a myslím, že je velkým naším úkolem, abychom dokázali tuto vícerozměrnost politiky definovat. My se potřebujeme vymezit nejenom vůči levici, včetně pirátů, minulý týden je někdo hezky nazval online komunisté, ale hlavně proti liberalismu a nacionalismu. A hlavně potřebujeme obsah křesťanské demokracie nehledat v minulosti, ale nově vydefinovat důstojnost člověka v 21. století. To považuji za strašně důležité. Tak zaprvé, pokud jde o vymezení vůči liberalismu. Já tady vidím dvě velká bitevní pole. První z nich je bitva nebo bitevní pole o obsahu pojmů. Vemte si takový pojem, jako je svoboda. Chápete, že já jsem na to zvlášť citlivý, že jo? Jo? Slovo liberální demokracie v původním významu je něco akceptovatelné, jenomže současní liberálové se nám do toho slova liberální, svobodná demokracie, snaží vnutit liberální ideologii. Jo? A to je plíživý moment, který nemůžeme dovolit. Jak už řekl náš předseda, tady pro nás svoboda je odpovědná svoboda. To není možnost dělat si, co chci,
ale jak řekl svatý Jan Pavel II., svoboda je možnost dělat to, co je dobré a pravdivé. Nebo si vemte další takový pojem, jako je rodina. Tady se taky na tomto pojmu neshodneme s liberální demokracií. Vemte si ale i oblast základních práv. V liberální ideologii slyšíte o různých takzvaných základních právech, například základní právo na reprodukční zdraví žen, ale ať listuju všemi seznamy základních práv právně závaznými, já to tam nemůžu najít. Jo? Takže tohleto je jedno bitevní pole. Druhé bitevní pole je samozřejmě o způsobu života, o životní kultuře. Zatímco pro liberály křesťanský způsob, ve kterém žijeme, nebo postkřesťanský, a cizí kultury jsou si rovny, tak pro nás přeci jasně evropský křesťanský způsob života, kultura života je přednostní záležitost. A tohle to taky musíme nějakým způsobem jasně říkat a jasně se v tom k tomu vymezovat. Důsledky totiž toho, že necháme ty pojmy volně plynout, jsou takové, že, a to neříkám s nadsázkou, že zejména ideologická, ideologizovaná, netolerantní a agresivní část liberalismu vlastně dnes likviduje svobodu ve jménu svobody. Jo, to je strašně nebezpečná, plíživá záležitost. A ostatně má to svoje důsledky i mimo Evropu, protože jedním z důvodů, proč militantní muslimové pronásledují křesťany, je to, že nás činí odpovědné za životní kulturu západu s jejími škodlivými liberálními projevy. Jo? Takže my to dostáváme, jak si sežrat, i mimo Evropu. Stejně tak důležité, ale považuji, že se musíme vymezovat vůči nacionalismu, abychom byli vnímáni jako skutečně proevropská strana. Rozdíl mezi nacionalismem a vlastenectvím je snad zřejmý. Že jo? Pro vlastence jsou lidi z okolních zemí partneři, kdežto pro nacionalisty jsou to nepřátelé. A my bychom měli být vlastenci, neměli bychom být nacionalisté, ostatně křesťanský demokrat pojmově nemůže být nacionalista. A jsou tady opět dvě bitevní pole, podle mě. Jsou to dva pojmy, o které se svádí velmi jemný intelektuální boj. Prvním z nich je pojem suverenity, protože právě evropská spolupráce nás dovedla k nové takzvané sdílené suverenitě, kterou uznal i Český ústavní soud. A tato sdílená suverenita ale není na újmu národní suverenitě, ale naopak v reálném životě ji posiluje. A tohle to bychom také měli vnímat. Druhé bitevní pole je boj o takzvanou nadnárodní metodu spolupráce. To je vynález Jeana Moneta, to je pro mezinárodní vztahy to, čím je penicilín pro medicínu. A nadnárodní spolupráce znamená, že problémy se řeší společně v dohodě, transparentně, v nadnárodních orgánech, a neplatí to, že každý stát může z jakéhokoliv důvodu všechno vetovat. Jo? A o tuhle tu nadnárodní metodu se ve jménu suverenity členských států, takovou tu nacionalistickou suverenitu, se vede velký boj. Můžete slyšet tento boj nejenom v odkazech na Charles de Gaulle, ale z úst polského premiéra Morawieckého a samozřejmě z politiků, jako je Marine Le Penová, tam je to úplně jasné. Další věc, kterou jsem chtěl říct, je, že tématem eurovoleb bude jistě migrace. A já k tomu řeknu jenom to, že v tomto tématu se promítne všechno, o čem jsem se snažil zmínit doposud. Bude to součástí tématu bezpečnosti, je to součást křesťanského dilematu, jak zachovat bezpečnost
a křesťanský evropský způsob života v Evropě a zároveň jak dostat požadavku milosrdenství. Ostatně je to taky součást vnímání České republiky našimi partnery skrze solidaritu členských zemí Evropské unie. A tedy úkol pro nás je najít náš křesťansko-demokratický přístup, tedy sloučit odpovědnost za bezpečnost našich občanů s křesťanským milosrdenstvím a s evropskou solidaritou. Nakonec mi dovolte zmínit, že určitě všichni chceme, aby Evropa, evropská spolupráce byla blízká lidem. Teď na právě běžícím příkladu našeho boje o zrušení střídání zimního a letního času se to krásně ukazuje. Proběhla nějaká veřejná konzultace, které se účastnilo 4,6 milionů Evropanů, rekord 9násobek dosavadních konzultací. Pro mnohé lidi bylo překvapením, že Evropa chce slyšet jejich hlas a jak dokládá právě tento projekt, pokud je ten hlas dostatečně silný, tak Evropská komise a unijní orgány se podle toho zařídí. My jsme nemohli 4 roky s Evropskou komisí hnout. Bylo nám řečeno, že my nevíme, že jsme úplně odtržení od občanů, když se o něco takového snažíme a že prostě, že to není téma a najednou evropský lid promluvil a téma je na světě a komise se může přetrhnout. Přetrhnout tak, že se to dokonce dostalo před 2 dny do projevu Jeana Claude Junckera o stavu Unie. Jo? Takže tohle je strašně důležité a přitom veřejných konzultací Evropská komise doposud vyhlásila 486. Do těch všech jsme se měli možnost online zapojit. Jsme strana lidová a proto nás musí těšit, že heslem evropského projektu, který vymyslel už řečený Jean Monnet, je heslo nespojujeme státy, ale propojujeme lidi. A myslím si, že pracovat na tom, aby Evropa propojovala lidi, to je projekt, který je hodný toho, aby jsme se ho s plnou vahou účastnili. Propojování lidí, to je to, co udělá Evropu bezpečnou, co nám zajistí ten mír, jako nám ho zajistilo v posledních 70 letech. Děkuji vám za pozornost. Prosím, vydržte ještě, pane poslanče, vydržte ještě, budou dotazy. Tak já bych snad jenom dodal, že zaznělo tady hodně o svobodě, takže svoboda je taky na první pozici naší kandidátky do Evropského parlamentu v příští rok v květnových volbách. Tak a jsou tu 2 dotazy připraveny. Česká a konkrétně vaše iniciativa za zrušení střídání času byla úspěšná. Ukazuje se, že i malá země může mít v EU silný hlas a silné slovo. Co plánujete prosadit dál? No, musím vám říct teda, že ještě nejsme u konce, že jo, ještě to není platná legislativa, ale po tiskové konferenci, kterou jsme měli předevčírem, s tímto dotazem na mě přišla socialistická europoslankyně Kumpala z Finska, říkala mi, Pavle, dobrý, jaký máš další projekt, jdu do toho s tebou. Takže já projekt mám, jenomže ono se to streamuje, takže já ho nemůžu říct, ale bude se to týkat rodiny. Dobře, necháme se překvapit. Tak a 2. dotaz. Často se říká, že v Bruselu poslanci vnímají problémy jinýma očima, že ignorují zájmy své země a podílí se na takzvaném diktátu Bruselu. Co si o tom myslíte? Prosím vás, diktát Bruselu je prostě fikce nacionalistů. Jo? Toto zní jako kdyby v Bruselu přistáli Marťani. Ale tam jsou naši lidé, tam jsme my, tam jsou Portugalci, tam jsou, já nevím co, Švédové. Jak to funguje? Přeci věci sice navrhuje Evropská komise, ale rozhodují o něm europoslanci, volení v členských státech a rada,
To jsou ministři, kteří přijíždějí do Bruselu s mandátem, který jim potvrdili jejich národní parlamenty. Tak jaký diktát Bruselu? Děkujeme. Pavel Fischer, kandidát do Senátu v Praze 12, tu dnes s námi nemohl být, ale tomu nezabránilo k nám promluvit. Milí přátelé, moc mě potěšilo, když jsem jako nestraník dostal pozvání na programovou konferenci KDU-ČSL. Je mi moc líto, že dnes nemůžu být s vámi. Když jsem přemýšlel nad tím, v jakém světě žijeme, tak mě vyplývají z toho možná tři věci, které bych chtěl říct. Za prvé, KDU-ČSL bude slavit brzy 100 let od svého založení. Začínala jako pluralitní strana s neuvěřitelnou pestrostí názorů. Tu pluralitu potřebuje naše společnost i dnes. A rád bych, abyste z téhle tradice něco přinesli i do té dnešní doby. Druhá věc, co mě napadla, je, že Evropu nepochopíme bez křesťanské demokracie. Ta velká evropská témata, která se vaří v Evropě, je potřeba přinášet domů a zároveň nabízet i česká témata Evropě. V tom mají politické strany nezastupitelnou roli a KDU-ČSL zvlášť. A poslední je otázka hodnot. Evropu nepochopíme, pokud bychom škrtli úplně křesťanství. A v tom má právě KDU-ČSL nezastupitelnou roli. Přeji vašemu rokování úspěch a těším se někdy zase na shledanou. Tolik Pavel Fischer, kandidát do Senátu v Praze 12. Daniel Herman, bývalý ministr kultury, se rozhodl kandidovat do Senátu. Domnívá se totiž, že ústavu lze nejlépe chránit právě ze senátních lavic. Kandiduje v Chrudimi, kde, jak si možná mnozí z vás vybaví, třikrát za sebou obhájil senátorský mandát Petr Pithart. Doufejme tedy, že se tento volební obvod po volbách opět zbarví do žlutá. Dovolte mi pozvat na pódium Daniela Hermana. Sestry a bratři, dámy a pánové, ten můj příspěvek se nazývá Role hodnot. O hodnotách jsme tady už dnes hodně slyšeli. Hodnoty jsou spojené se stabilitou. Žijeme v době, která zpochybňuje a relativizuje prakticky všechno. A hodnoty jsou kotvou. Začíná po nich být poptávka. Úplně na začátku v tom úvodním klipu zaznělo, že co je dobré pro Českou republiku, je dobré pro KDU-ČSL, nebo možná naopak, co je dobré pro KDU-ČSL, je dobré pro Českou republiku. Letos si připomínáme 100 roků založení Československa. V té dlouhé době, kdy my zde žijeme, se zde vystřídala celá řada státních útvarů. Ale více než 1000 let je garantovaná identita naší země. Je vidět, že tento projekt byl dobře postavený a založený svatým Václavem, Přemyslovci a těmi dynastiemi dávných králů. Jestliže nějaký projekt dokázal obstát v tvrdé konkurenci času více než 1000 let, o jeho kvalitě nemůžeme mít pochyb. A právě idea, hodnoty, z kterých vychází KDU-ČSL, se zabývá právě tím, co jsou ty hlavní čepy stability naší země. Ano, budeme slavit 100 let KDU-ČSL, respektive lidové strany, ale kořeny křesťansko-sociálního hnutí a křesťansko-sociálních stran jsou ještě starší. Možná není všeobecně známo, že na sklonku 19. století v 80. letech v západních Čechách v Boru u Tachova proběhla velká konference křesťansko-sociálních politiků, sociologů, teologů. Vznikly z toho takzvané borské teze, které se staly základem významné sociální encykliky papeže Leva XIII. Rerum Novarum z roku 1891. A tam jsou stanoveny základní principy sociálního morálního učení církve, z kterého ty křesťansko-sociální strany vycházejí. A z nich právě vznikla lidová strana, tedy přímá předchůdkyně KDU-ČSL.
Co jsou teda ty hodnoty, o kterých hovoříme, na kterých jsou tyto projekty založené? Ano, to káčko v našem názvu odkazuje tam, kam směřují věže našich chrámů, k Bohu. Samozřejmě jsme strana nadkonfesní a respektujeme plné právo věřit také, že Bůh neexistuje. Nicméně ty hodnoty, které z něho vycházejí, jsou základem právě toho, co je v názvu křesťanství. Jsou to věci, které se týkají rodiny, cti svého otce i matku. To je jeden ze základních principů, dotýká se to rodiny, která se nesmí relativizovat. Jestliže místo matky a otce začínáme slýchat jedinec A a jedinec B, tak to je opravdu demontáž základních hodnot naší civilizace. Jsou to věci, které se týkají věrnosti. Jsou to takové principy, které hovoří o tom, že se nesmí zabíjet, že se nesmí krást, a to ani v německém supermarketu, ani v politice. Nesmí se pomlouvat, musí se prostě hrát fair play. To není nic nového. Je to tady, jak už zaznělo od předsedy, opravdu několik tisíc let. Ale nikdo nic lepšího nevymyslel. A na naší politické scéně je instituce, která se k těmto stabilitám a stabilním pilířům hlásí. Tak, jak řekl Petr Pithart, Senát je takovým kýlem naší politické scény, který brání lodi, aby se nemohla překotit. Protože víme, že různé bouře na politické scéně mohou relativně snadno přepsat to, jak vypadá poslanecká sněmovna. Ale právě Senát zabrání například ve změně ústavy. Je to taková komora reflexe, kde se věci promýšlejí ještě jednou. Je velmi důležité, aby svoji roli na naší politické scéně plnila co nejlépe. Dnes máme den úklidu světa, den úklidu Česka. Myslím si, že je to docela dobrý program i pro nás, abychom začali uklízet naši politickou scénu. A konkrétní program je Senát bez komunistů. To je, myslím, velmi reálná možnost a jdeme do toho. Zdař Bůh. Tak on to sice teď Daniel Herman neřekl, ale já to ještě jednou dodám. Senát jim nedáme. Chcete to slyšet víckrát? Senát jim nedáme. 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 Senát ten jim nedáme. Senát jim nedáme. Senát nedáme. Přesně před týdnem v tomto sále diskutovali o hodnotách Karel Schwarzenberg a Petr Pithart. A vlastně oba řekli, že se jim o hodnotách moc nechce mluvit. Karel Schwarzenberg akcentoval spíš dodržování řádu a pravidel. Petr Pithart, politiku jako službu a oběť. Co vy na to? Já jsem přesvědčený, že jsou to synonyma téhož. Všechno to je o hodnotách. Samozřejmě můžeme hovořit vždycky tak, aby to bylo srozumitelné publiku, ke kterému hovoříme. Ano, ale bez hodnot se neobejdeme. Je to prostě ona kotva, je to onen kýl. Ale samozřejmě má to různé úhly pohledu, ale myslím si, že to nejde proti sobě. Děkujeme. Tak a pomalu se dostáváme na závěr naší ideové konference. Na závěr se bilancuje, ale taky často hledí do budoucna. Mladí lidovci jsou mládežnickou organizací KDU-ČSL od roku 2012. O úloze mladých a jejich roli nejen v nadcházejících volbám k nám teď promluví předseda mladých lidovců Filip Chvátal a místopředsedkyně Markéta Filipová. Máte slovo. Vážení přátelé, milí hosté, dovolte nám takový jeden malý vhled mladých lidí. Možná v dnešní době se zdá, že konzervativní politika a konzervativní strana netáhne. Ale my jsme živoucím důkazem toho, že tomu je jinak. Nám se daří získávat nové lidi, kandidovat napříč celou republikou a zvyšovat počet mladých aktivních lidí. Tady právě v tomto sále se nám podařilo před týdnem svolat 100 lidí napříč politickým spektrem a diskutovat, jak už říkal Tonda,
s Petrem Pithartem, Karlem Schwarzenbergem a Pavlem Fischerem o tom, co je budoucnost konzervativní politiky a jak reformovat konzervativní stranu. Dovolte mi, abych řekl tři myšlenky, které možná jsou nosné i pro nás a můžou být motivací pro to, aby jsme chtěli v každý ve svém městě vyhrát a věřili si, že na to máme. My jsme totiž do jisté míry skutečně specifičtí, opakuje se tady neustále debata o těch hodnotách, ale není to náhoda, že se tady o tom dneska bavíme. První věc, co je důležitá a na té konferenci padla a možná na to někdy zapomínáme, je motivace. Je to důležitost toho, co chceme v tom konkrétním městě změnit a co chceme, aby se tam zlepšilo. Musíme si být toho pevně vědomi a mít tady, tuhle tu jasnou představu. Druhá věc je, že konzervativní politika je vlastně, nejsou to žádné megalomanské plány, jsou to ty malé zázraky, jsou to ty malé věci, co se právě i díky Petrovi Hladíkovi, myslím, v Brně dokázalo dobře formulovat. Jsou to ty malé věci, které chceme změnit a které jsou uvěřitelné. A třetí věc jsou právě ty hodnoty. V podstatě Petr Pithart to řekl velmi dobře a Pavel Fischer na to dobře navázal. Není to zas tak složité, je to služba a oběť. A pokud se budeme někdy obětovat, tak ti lidé nám to uvěří. Budeme mít ten žebříček hodnot jasně srovnaný a dokážeme si říct, kterou hodnotu dokážeme kvůli které obětovat. Hodnoty jako služba a oběť. Dneska tu o hodnotách padlo už mnoho slov. Jakou budoucnost si tedy jako mladí lidé na základě těchto slov pro stranu představujeme? My si nepředstavujeme, ale snažíme se na ní aktivně spolupracovat. Snažíme se ukazovat světu naši stranu jako stranu konzervativní, která se za své hodnoty nestydí. Ale zároveň se snažíme, abychom se nikdy nestali stranou zakonzervovanou. Snažíme se přinášet společně nová řešení, hledat nové cesty. Snažíme se, abychom zůstali otevření, abychom zůstali vynalézaví. Aby nás společně bavilo dokazovat lidem, že slova jako tradice a inovace nemusí jít proti sobě. Proto si velmi přeju, abychom byli i do budoucna stranou sebevědomou, která ví, odkud a kam jde, a zároveň se nebáli být stranou slušnou, která nepotřebuje k tomu, aby došla ke svému cíli hledat zkratky a hraje fair play. A ještě jedna důležitá věc je, v naší době je poměrně komplikované motivovat mladé lidi, aby chtěli vstupovat do politiky. Všichni známe ten cej, že politika není pro slušné lidi. Ale ty fotky za mnou jsou důkazem toho, že se dokážeme domluvit a to, v čem se lidovci, a myslím si, že mladí lidovci, odlišují od ostatních stran, je právě to přátelství, ten kolektiv. A díky tomu jsme schopni získat nové lidi. A myslím si, že vždycky byla obrovskou cností KDU-ČSL, že jsme se dokázali podržet a v těch krizích stát jeden za druhým. A i v těch průzkumech, které jsme právě na té konferenci tam ukazovali, je jedna z hlavních motivací, proč vstupují lidé do politiky, právě i ty přátelské vazby. Takže nezapomínejme na to. Ano, snažíme se budovat společenství. A základem každého společenství, pokud má být zdravé, je dobrá komunikace. Proto chceme i jako mladí lidovci přispět k tomu, aby lidová strana byla skutečně, jak už to tu zaznělo, stranou blízkou lidem. Abychom za nimi chodili tam, kde ti lidé jsou, abychom je oslovovali, abychom jim naslouchali. A právě třeba tomhle tom pro nás může být velkou pomocí prostor, který nabízí nová média a nové technologie. Pojďme ho tedy využít. A jedna z posledních věcí, která je v dnešní době možná opomínaná, a chtěli jsme to formulovat právě v tom videu, které bylo na začátku tady toho bloku, je, že v té politice často ztrácíme ten obsah. My tam vidíme jenom tu formu, ale nevidíme tam ten obsah. A to, co to video chtělo ukázat, že to není jenom o mladých sympatických tvářích, o velkém marketingu, ale je i o těch konkrétních věcech, kteří ti lidé chtěli v tom městě změnit. A já si strašně cením na KDU-ČSL, že skutečně nenabíhá na tu populistickou vlnu a snaží se tam ty konkrétní věci skutečně hledat, formulovat je, jak to tady dneska padlo. A myslím si, že se nám to snad podařilo i v tom videu. Rodina a pomoc těm, kteří si sami pomoci nemohou, bude asi vždycky v centru lidovecké politiky. A to je nesmírně důležité. Zároveň, když tak nějak přemýšlím o budoucnosti a představuju si svět, ve kterém budou jednou žít i moje děti, tak mě třeba nenechává v klidu to, jakým způsobem naše společnost přistupuje k otázkám, jako je třeba životní prostředí a vlastně ochrana toho, co nám bylo svěřeno, abychom se o to dobře starali. A proto bych si velmi přála, abychom se jako strana nebáli nastolovat témata i z téhleté oblasti.
Dneska už to tu několikrát padlo. Za pár měsíců oslavíme 100 let od založení Lidové strany. To je jistě příležitost velmi vzácná, s vděčností se podívat do minulosti, ohlédnout se. Ale zároveň je to taky skvělá příležitost, abychom s odvahou, chutí a možná i s trochou drzosti vykročili do budoucna. A my jako mladí lidovci do toho jdeme s vámi. Děkujeme. Děkujeme. Pavel Bělobrádek měl slovo úvodní, sluší se mu dát i slovo poslední. Pane předsedo, chopte se mikrofonu. Sestry a bratři, dámy a pánové, já bych chtěl poděkovat za to, že jste přišli. Chtěl bych poděkovat všem, kteří se dívají na ten buď přímý přenos nebo záznam. Děkuji za ten zájem. Děkuji všem vystupujícím. Já jsem přesvědčen, že ti, kteří tady jsme, že budeme odjíždět s trochou více energie, než jsme třeba přijížděli, a s trochu více optimismem, protože jsem přesvědčen, že je důležité si někdy některé věci, které považujeme za samozřejmě zopakovat, že je důležité si jednou za čas udělat skutečně sebereflexi a vyčistit stůl, a že je potřeba si občas dát oddech, abychom s novou energií a s novou vitalitou šli do dalších dnů. Já jsem velmi rád, že dnešní konference proběhla. Myslím si, že stálo za to, abychom ji uspořádali. A jsem přesvědčen, že KDU-ČSL je znova připravena ucházet se o hlasy voličů jak na komunální úrovni, tak v Senátu. KDU-ČSL zde je připravena hájit hodnoty, které jsou sice tradiční, ale moderní. Jsou to hodnoty, které můžeme nazvat tradicí z budoucnosti. Nebojme se, naděje je velmi důležitá, ta zvěst by tady měla být. Jsem přesvědčen, že když se přičiníme, bude nám pomoženo a Česká republika nesejde z cesty, kterou si přejeme. Z cesty demokracie, spolupráce a hodnot, které jsou moderní již 2000 let. Dámy a pánové, ať se vám všem daří, jdeme do toho. Děkuji za pozbudivá slova na závěr. Dámy a pánové, děkuji vám jménem KDU-ČSL za účast i pozornost. Volby začnou za 20 dní a mohou rozhodnout víc, než si myslíme. Naschledanou v lepších časech.